On to nesvítí, jo. Já pojdu, jo. Tak domí. Taky tady máš všechny. Tak co? Povíš nám nějakou básničku? Jo. Tak povídej. Na Vánoce. Nebo když jsou Vánoce, jak to začíná? No domí. Vždyť jsi nám to tady ukazoval. Tak něco zaspívej jinýho. Co? Tak mu napověz. Začni první slova. Co? Ty Vánoce, jak tam byly, jak to bylo? Když jsou Vánoce. Jo, takhle to bylo. Tak začni. Tak. Domčo. Když jsou Vánoce, jak to je dál? Ty ji neznáš. To bolí má Tak znát. něco zaspívej jinýho. Skákal bez toho, co to zpíváš, prosím tě. Co? Já se zatím prohlídnu, natočím. Pěkně. Tak ne. Teď to mě tak hezky jsi to uměl. Domčo. Co? Tak co bude? No ne. Jo, tam máme Že psa, se jako budou co to zlobit. nic. Hele. Co? Tak řekni, jak se jmenuješ aspoň. No, jak se jmenuješ? Dominik, jo. Jak dál? Linhard, jo. A kde bydlíš? Kde bydlíš? V Rakovníku a ulice? Nebo nábřeží? No, kde bydlíš? To nic nebude asi. A kolik je ti let? 6 let, jo. A ty už chodíš do školy? Ještě ne, jo. Hele, bojíš se tady čerta. Co? Teď se se ho nebojíš? Hele, ještě jsem říkal, já se ho nebojím. Co? On taky zlobí, ale. No. Ty? Co jo, Domčo? Ty ukazuješ jazyk. Na tátu, jo. Je to pravda, Domí. No. Jo. Vidíš, že to ví? Vidíš to? Slíbíš, že to vždycky dělat nebudeš? Jo. A co ještě děláš? Ještě... Zeptej se, jestli ví, co děláš ještě. No, to jo, to jo. Ježiško, ty šman. Tak bude zadnej. Když budeš slíbit tam, víš? Bude zadnej. Opravdu? Nebudeš nadávat prostí? Jde s námi? Nechceš? Bude zadnej? Jo. Opravdu? Jo. My ti vidíme, jak budeš zlobit. No. A co bude s tou básničkou, Domčo? Co? No Řekni nám básničku. Ne. No? Jak to bylo? Co? No, tak začni, jo? Půjdem. Jak to bylo? Když jsou Vánoce, nebo jak to začíná? Tak, začni. Skákal pes? No, tak budeme skákat. Tak ty. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Za ním myslivec byl na klobouku. Vyskou na co dělá, že se tak vesel stála, že kdybych vám nevím sám, ho poskákal dále. No, výborně teda. Konečně. Aspoň něco.
Tak bych chtěl nějakou odměnu. Tak možná něco dostaneš, ale. Já myslím, že je hodnej. Domí, hele, musíš Fakt, tady jo. slíbit všem tady. Čertovi, Andělovi, Mikulášovi. Že už budeš hodnej, ano? Nebudeš prostě nadávat. No, Jo? Jdeš domů. No, to je hezký teda. Tak oni odejdou a ty začneš zlobit určitě, že jo? Nebo ne? Tak jo. Tak nám ještě zazvoň pořádně. Ale vystrašíme psa. No to snad nemusíš. Chci pokoušet. Ne, pokouše. Je takhle. Pes se bojí. Sofie, pojď. On se bojí. Sofie, pojď. Pojď, Sofie, pojď. Pojď se podívat na čerta. Zazvoň. Půjdeš do pekla. Přestaň. Jsi splněný, viď? Čertový rou.